Takže začneme. Minule jsme si ukazovali vlastně to, co se dělo první čtvrtstoletí 20. století, kdy zavládl poněkud chaos tím, že popis jevů mikrosvěta byl nejasný, jakmile se na to aplikovaly zákony mechaniky, zákony elektřiny a magnetismu, docházelo k absurdním výsledkům. A po tom čtvrtstoletí bylo jasné, že to chce zásadní zásah, změnu fyziky, a to změnu, která přišla s Erwinem Schrödingerem a současně s Wernerem Heisenbergem, kteří sformulovali své dvě kvantové teorie. A nakonec ukázal Paul-Adrien Maurice Dirac, že podstata celých problémů toho čtvrtstoletí tkví v tom, že svět na té elementární úrovni je nekomutující a že k popisu jevů se musí použít nekomutující matematika. Takže ty slajdy z té minulé přednášky, kdo chce, máte je na webu, tak si je promítněte, já už je tady promítat nebudu, ty jenom dokumentují ten chaos toho prvního čtvrtiny století 20. A teďko začneme systematicky budovat ten nekomutující svět. Vrátíme se do minulého semestru, kde jsme se bavili o čtyřech stupních abstrakce a říkali jsme si, že ten nejvyšší stupeň abstrakce je vlastně, když odhlédneme už od objektů matematických samotných a zajímají nás vlastnosti. Vy už jste určitě v matematice pokročili tak daleko, že jste měli lineární vektorové prostory a to je vlastně ono zobecnění, kdy začínáte s vektory, zjistíte, že vektory umíte natahovat a skládat a děláte to nejprve na enticích. A pak zjistíte, že tyto vlastnosti jsou natolik zajímavé, že je mají i jiné objekty. Třeba vektor, to je nějaká šipka nakreslená, která má souřadnice a najednou jste si vzali lineární diferenciální rovnice a zjistili jste, že jejich řešení, když vynásobíte číslem, tedy natáhnete, že je to zase řešení, když dvě řešení sečtete, tedy složíte, že je to zase řešení a že ty vlastnosti jsou naprosto stejné, jako když skládáte šipky. A přesto jsou to úplně jiné objekty, jsou to nějaké funkce. Pak jste měli nějaké elementy maticového počtu a zjistili jste, že z matice můžete dělat to samé, můžete je natahovat, vynásobit všechna čísla nějakou konstantou, můžete je skládat, sečíst dvě matice. A zase ty operace mají naprosto shodné vlastnosti. Takže to je vlastně ten poslední stupeň abstrakce, kdy nás přestane zajímat, jestli jsou to šipky, entice, jestli jsou to funkce, jestli jsou to matice. A bytostně nás zajímají ty jejich vlastnosti. A my teda si vezmeme lineární vektorový prostor. Což je prostor tedy nějakých objektů, které umíme natáhnout. Ty objekty budeme značit takovýmito symboly. Toto je prvek lineárního vektorového prostoru. Či může to být klasický vektor entice, může to být nějaká matice, může to být funkce, může to být cokoliv. A vy umíte dva takové objekty sečíst. Pokud by to bylo na vektorech, tak takhle máte jednu šipku, druhou šipku a doplníte do čtyřúhelníka. A toto je výsledek součtu dvou vektorů. Umíte také vektory natáhnout. Alfa násobek vektoru F znamená, že si vezmu nějakou tyč, nějaký vektor a alfa krát ho natáhnu. Ukazovali jste si, jak v matematice, tak trošičku ve fyzice jsme si ukazovali vlastnosti takovýchto operací a postupně v tom prvním semestru jsme k tomu ještě přidali plus skalární součin. Tam jsme to dělali na enticích a říkali jsme si f z g, skalární součin je f1 g1, plus F2 G2, plus F3 G3. Záměrně jsem zvolil trošičku jiné značení, abyste si uvědomili, že jde o nějaké objekty. Když jsme byli na trojicích, tak jsme tady psali skalární součin F krát G.
když jsme byli na trojicích, tak tohleto jsme psali jako alfa F a tohleto jsme psali jako F plus G. Jo, či takhle vypadá zápis na uspořádaných trojicích. Ten zápis jsem záměrně změnil, aby vás to trklo. Nemusí to být jenom ty trojice. Může to být něco jiného, něco víc. Tenhle zápis pochází od Diraca právě, říká se mu Diracova symbolika. A trošičku s ní budeme občas koketovat, ale v tuto chvíli tímto symbolem značíme vektor a tímto symbolem značíme skalární součin. No a pojďme teď protáhnout tu definici skalárního součinu do epické šíře, tak jak to budu potřeba pro kvantovou teorii. A začneme opakováním z minulého semestru. A to budou prostory R3. To jsou prostory uspořádaných trojic. Takže můj vektor F bude nějaká trojice F1, F2, F3. Je to prostor reálných trojic, takže ty čísla FK jsou reálná čísla. Podobně vektor G bude G1, G2, G3. Natažení vektoru bude alfa krát F1, alfa F2, alfa F3. Součet dvou vektorů F plus G bude F1 plus G1, F2 plus G2, F3 plus G3 a skalární součin FG bude F1 G1 plus F2 G2 plus F3 G3. Takže tohle by vás nemělo překvapit. To je jenom přepsané, co jste se učili v prvním semestru do, řekl bych, jiné symboliky. Jo, čili určitě z prvního semestru si pamatujete, že natáhnout vektor znamená natáhnout každou jeho složku. Že sečíst dva vektory znamená sečíst každý složky. A skalární součin, že je první s prvním plus druhý se druhým plus třetí se třetím. Vzpomínáte si na to, dělali jsme to v prvním semestru. Nic složitýho jste v tom neviděli, jenom jsme to značili trošičku jinak. Ty vektory jsme značili šipkou nad symbolem. Takže od teďka dál ta šipka na symbolu znamená jenom uspořádanou trojici. Všechny ostatní vektory budeme značit takovýmto symbolem. No a z toho prvního semestru si ještě možná vzpomenete, že jsme si zavedli velikost vektorů jako odmocninu skalárního součinu se sebou samým, což bylo docela důležité. Když jsme potřebovali zjistit velikost vektoru, tak jsme vynásobili vektor s sebou samým, čímž jsme dostali vlastně první složku na druhou plus druhou složku na druhou plus třetí složku na druhou a měli jsme velikost vektoru. A pak jsme se ještě ukázali takovou zvláštní krásnou věc, že skalární součin dvou vektorů je velikost jednoho vektoru krát velikost druhého vektoru krát kosinus sevřeného úhlu. A teď pozor, alfa tamhle je pro násobení. Tak ten vzájemný úhel označíme fi třeba, aby nám nekolidovala ta dvě alfa. Takže to jsou všechno věci, které byste už měli mít nějak zažitý. A znamenalo to pro vás fantastickou možnost, když jste měli dvě nějaké tyče, zjistit úhel mezi nimi, spočítat ten kosinus. Uděláte skalární součin, máte kosinus, máte úhel. A teď my uděláme ten poslední stupeň abstrakce a zobecníme všechno tohle, co pro ty trojice máte zažitý, co znáte, pro ty naprosto obecní objekty. Takže budete schopni zavést úhel mezi dvěma funkcemi, úhel mezi dvěma maticemi, kolmos matic na sebe, kolmos funkcí na sebe. Ty všechny věci, které jste znali z těch entic, z těch šipek, najednou přetáhneme dál na podstatně složitější objekty. Čili to, co je na této tabuli, se pokusím teď aplikovat na další objekty a
pojedeme a zjistíme, že něco se bude muset trošičku upravit, ale že jinak to ve finále půjde skoro všechno stejně. Zatím prosím tady to číslo, kterým násobím ten vektor, je reálné číslo, protože těžko uspořádanou trojici budu násobit komplexním číslem, to nevím, co by to bylo. Jo? Ale až to bude komplexní, tak to natahování taky zobecníme na komplexní. Ale v tuto chvíli to není nutné, na těch trojicích to natahování reálným číslem samozřejmě. Tak nechme si tohle jako předobraz toho, co chceme vybudovat jinde. A vyměním tabule. A začneme budovat dál. Tak první rozšíření, kam pak jsem dal hadr, je tady, bude na entice. Či další prostor, který si zavedeme, je Rn, reálné entice, což už je n rozměrný prostor. Třeba v relativitě máme čtyřrozměrný prostor, ale může být mnohem více rozměrnější. Takže ten vektor je prvek F1 až Fn. Ty Fk jsou reálná čísla. Či n rozměrný svět, n rozměrných n os. A toto jsou souřadnice, nějaký pomyslný šipky v n rozměrném světě. Vy si dokážete představit šipky na ploše, že jo? Takhle mám souřadnice. Dokážete si ji představit v prostoru. Ve čtyřech dimenzích už těžko a v 50 už vůbec. Jo, ale to je matematika, která nám nevadí, že to nepředstavíme. Prostě je to obecně entice. Tady není důvodu to neskopírovat celkem ty vlastnosti. Jiná entice bude G1 až Gn. Sečíst dvě entice bude F1 plus F2 až Fn plus Gn, či to je složení dvou entic, vynásobit entici číslem, to znamená natáhnout ten vektor, je alfa F1, alfa F2 až alfa Fn, či všechny ty vztahy zůstávají v platnosti, jenom tam nejsou tři čísla, ale jich třeba 10. A děláme to s nimi. Že tady se nic nějak zásadního nezmění. Co skalární součin? Tak to by vás určitě napadlo, když jsem ve třech dimenzích byl, tak to bylo F1 G1 plus F2 G2 plus F3 G3. Jak byste to obecně na N dimenzí? Pokračovat prostě dál, až vyčerpám všechny dimenze. Čili i tady je to naprosto přímočaré, je to zobecnění skalárního součinu, je to první s prvním a tak dál, až n-tá s n-tou. No a když v tom n-rozměrném světě budu chtít zjistit velikost vektoru, tak to nadále bude odmocněna skalárního součinu jeho ze sebou samým, což bude odmocněna z f1 na druhou plus f2 na druhou, až Fn na druhou. Což je Pythagorova věta vlastně v n dimenzích, že přepona je odmocněna ze součtu kvadrátu odvěsen. Můžete si to vyzkoušet na kvádru, kde ty odvěsny máte 3 a taková ta nejdelší úhlopříčka je odmocněna z jedné hrany na druhou plus druhý hrany na druhou plus třetí hrany na druhou. Přesně to kopíruje na ten vzoreček. Ve více dimenzích to prostě jenom pokračuje. Jo, čili velikost prvku v mnoha dimenzích je součet kvadrátů odvěsen. Standardní Pythagorova věta, to jsou dvě dimenze, to je podsuť. Jedna odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou je přepona po odmocnění. Takže tady to je naprosto bezbolestný a řekl bych, že i pochopitelný. Můžeme zavést úhel mezi dvěma objekty, opět stejně, že FG bude velikost F, velikost G, krátko sinus sevřeného úhlu. A tady už si ten úhel nepředstavíte, že jo? To jenom musíte interpretovat, je to nějaký úhel, ale pomůže vám to k tomu říct, jestli jedna n-rozměrná šipka a druhá n-rozměrná šipka jsou kolmí,
nebo rovnoběžný, a to jsou důležitý pojmy. Tak pojďme to teďko protáhnout na komplexní entice. Tady už budou problémy. CN. Takže další prostor bude prostor komplexních entic. Takže ta čísla jednotlivá už budou komplexní čísla. Tak všechno v podstatě budeme moct nechat až na skalární součin. Jestliže budu chtít sečíst dva vektory, není důvodu to nedělat jako dosud. Sečteme první složku s první, až entou s entou. Jestliže budu chtít natáhnout vektor, tak to bude alfa f1 až alfa fn. Ale problém nastane s tím skalárním součinem. Tady už to nepůjde udělat, že to je první s první, druhá se druhou, plus enta s entou. A ukažme si to na jednoduchým protipříkladu. Představme si, že vektor f bude ii. Proč ne, že jo? Má být komplexní ii. A velikost vektoru f bych tedy chtěl jako odmocninu skalárního součinu se sebou samým a chtěl bych aplikovat ten vzoreček, který známe z reálných čísel f1 na druhou plus f2 na druhou. I na druhou mi dá minus 1, druhý i na druhou mi dá minus 1 a jsem v kýblu. Jo, to neodmocníte a nepřiřadíte velikost tomu prvku. A velikost to musí být reálný číslo prostě. Či u těch komplexních čísel budeme muset definici skalárního součinu změnit. A jak se to udělá? No tak, velmi jednoduše. Co kdyby to bylo C1? Tak to číslo F je normální komplexní číslo A plus IB, že jo? Tady bude reálná část, nebo tady jsme kdysi imaginární svisle, na vodorovný ose bude reálná část f. Tady je komplexní číslo f, který má reálnou a imaginární část. A velikost komplexního čísla je tohleto a, který je odmocněna a na druhou plus b na druhou. Jo? Jak to docílím? Velikost f komplexního čísla na druhou jste určitě v matematice dělali, že f s hvězdičkou f. Komplexně združený krát ono samo. Zkusme si to. F s hvězdičkou je a méně ib krát f je a plus ib, což mi dá po pronásobení přesně a na druhou plus b na druhou. Takže ani pro jedno jediné číslo ta velikost není odmocněna z jeho kvadrátu. Vidíte to? Tady je f s hvězdičkou f. Tohle je strašně důležitý. U těch komplexních čísel musí být jedna věc komplexně združená, aby jsme mohli počítat velikosti. Čili tadyhle, tyhle ty problémy, které tady nastaly, tady by mělo být velikost f1 na druhou, velikost f2 na druhou, čili f1 s hvězdičkou f1, f2 s hvězdičkou f2 a tak dál. Takže to nás vede k jiné definici skalárního součinu. Skalární součin dvou objektů musím definovat tak, že jeden argument bude komplexně združený . Je jedno, jestli levý nebo pravý, ale jeden musí být komplexně združený, aby ten skalární součin byl konzistentní s velikostí vektoru.
Jo, půlka učebnic vám združí ten levý, půlka ten pravý. Já jsem demokraticky rovnou rozhodl, že to bude ten levý, protože jsem na to zvyklý. Jo. Takže budu združovat v tom levým, ale není důvodu, proč to neudělat v tom pravým. Jako jeden z těch argumentů musí být komplexně združený. Takže skalární součin od teďka dál nebude první s prvním plus druhý se druhým plus třetí se třetím, ale jeden z těch argumentů bude komplexně združený vždycky. Čili F1 s hvězdičkou F1 plus F2 s hvězdičkou F2 plus F3 s hvězdičkou F3 a tak dál. Když nějakou definici měním a rozšiřuji, tak bych si měl vždycky zkontrolovat, jestli když se vrátím zpátky k tomu původnímu, jestli to dá to též. Když půjdeme k reálným číslům, naspátek. Co je F1 s hvězdičkou pro reální čísla? F1. Takže tady bude F1, G1 plus F2, G2 plus F3, G3 a tak dál. Takže jsme vlastně nic neprovedli. Na těch reálných číslech to všechno funguje tak, jak jsme to měli doposud. Jo? Čiže na reálných číslech je pořád první s prvním, plus druhý se druhý, plus třetí se třetí, plus čtvrtý se čtvrtou a tak dál. Čiže tohle to nás donutilo k té nové definici, problém velikosti vektoru, ale ta nová definice je rozšířením té staré. Když se vrátíme k reálným číslům, dostaneme to, co jste měli v prvním semestru. První s prvním, plus druhá se druhou, plus třetí se třetím. Čiže to rozšíření, nikoli změna. A pojďme se teď podívat, jestli nám to pomůže k definici velikosti vektoru. Tak já bych chtěl, aby jako dřív platilo, že velikost vektoru je odmocněna skalárního součinu jeho se sebou samým. No ale to bude odmocněna tedy F1 s hvězdičkou F1 plus F2 s hvězdičkou F2 plus až Fn s hvězdičkou Fn. Je to vidět? To je ten skalární součin, v jednom komplexně združený. Ale co je tohleto za číslo? To je velikost toho čísla F1 na druhou. To je nějaký komplexní číslo, to je jeho velikost na druhou. Tady přičítáme plus velikost toho F2 na druhou, plus až velikost toho Fn na druhou. To je zase Pythagorova věta. Jsou to odmocněny ze součtu kvadrátů velikosti. Akorát ty velikosti jsou udělané teď jinak, protože to tak musí být jinak u komplexních čísel. A tohle to bude vždycky odmocnit. To je součet čísel, které jsou větší nebo rovný nule. Čili problémy jsme tím vyřešili. Takže skutečně na komplexních číslech můžu nadále takto počítat velikosti vektorů. Pojďme si to ukázat na tom našem příkladu, že jsme měli vektor F, který byl II. Tak jaká bude jeho velikost? Velikost F bude odmocněna FF, což bude odmocněna F1 s hvězdičkou F1 plus F2 s hvězdičkou F2. F1 s hvězdičkou je méně I krát I plus méně i krát i. Tohle je ale 1 plus 1, takže velikost toho vektoru je odmocněna ze 2. Což je v pořádku, máte vektor, který má jednu hranu velikou i a druhou hranu velikou i. Tak vzdálenost mezi těmi konci je odmocněna ze 2 přesně. Určitě velikost toho vektoru. Takže můžeme používat skalární součin, všechno, co jsme se dosud naučili, i úhel, to všechno funguje dál, i na komplexních číslech. Akorát jednu věc ještě musíme změnit, to natahování alfa krát F.
Jestliže F1 až FN jsou komplexní, není důvodu nadále udržovat reálné natahování. Můžeme natahovat vektory klidně komplexně, už nás to nezastaví. Když jsme připustili, že jsou komplexní samotné hodnoty toho vektoru, no tak proč by nemohlo být komplexní natažení, to už je přece úplně jedno. Jo, čili komplexní je všechno, co jde. Takže tu máme komplexní entice a přejdeme k dalším prostorům. Prostor se bude jmenovat tentokrát malé L2 a je to první z prostorů, který je strašně důležitý pro kvantovou teorii. A zkuste zapřemýšlet, jak tu naší definici ještě zesložitit. Tak na začátku jsme měli reální trojice, pak jsme měli reální entice, teď máme komplexní entice. Tak co udělat s entice, ještě když jsme složitější? Nekonečnou entici, jasně, a to se mu říká posloupnost, ne? Takže uděláme prostor posloupností. Prvek F bude posloupnost čísel FK od K rovná se jedné do nekonečna. FK je element C. Či budou to posloupnosti, které budou nekonečné, nekonečně mnoho prvků. Tak už to nemůžu kreslit do sloupce, že jo? To bych se musel probořit do pekel, nahoru do nebe, až to by mi to nestačilo. Takže potřebuji už to psát jiný zápis. Že to takhle dosložený závorky, těch prvků je nekonečně mnoho. Jo, do toho sloupečku si dáte trojici, entice už drhne, protože strašně berete prostor na stránce. A když je to nekonečná entice, no tak už to musíme zapsat takhle. No tak jo, tak zkusme zobecnit všechno, co umíme. Tak zkusme dvě takovéto entice sečíst. To znamená sečíst dvě posloupnosti, že jo? Tak ale to bude FK plus GK od jedné do nekonečna. To tež, co jsem dělal s tou enticí, každý dva odpovídající si prvky prostě sečtu a mám jinou posloupnost. Či na tom není co vymýšlet. Co bude natažení posloupnosti? No, tak na tom taky není co vymýšlet. Natáhnu každý prvek zvlášť. Jenom mám těch prvků nekonečně mnoho, tak mi to trošku může zarazit, ale víceméně nic se tady nemění. První změna přijde u skalárního součinu. Tak to by měl být první s prvním. Plus druhý se druhým. Až entej s entým. Ale tady mě to nezastaví, protože těch prvků je nekonečně mnoho. A pojedu dál. Takže to je ve skutečnosti řada. Suma od K rovná se jedné do nekonečna FK s hvězdičkou GK. Měli už jste nějaký řady někde? Měli. Takže jste brali různý Dirichletova kritéria a všechny tyhle ty věci. Podílové a Cauchyovo. Poloměr konvergence taky na vás přišel už. Nevadí. Určitě vás teda napadne, že tady nastane problém, jestli ta řada bude konvergovat nebo ne, že jo? Jestli dostanu konečné číslo nebo ne. A začne mi to trápit v okamžiku, kdy budu chtít znát velikost prvku. Velikost prvku, to je FF, odmocnina, což je odmocnina ze suma od K rovná se jedné do nekonečna FK s hvězdičkou FK, což je vlastně odmocnina ze sumy od K rovná se jedné do nekonečna velikost každého jednotlivého členu
na druhou a já nemůžu pracovat s nekonečnými tyčemi. Já potřebuji velikosti mít konečný. Já chci zavíst úhly mezi těmi posloupnostmi, kolmo s posloupností, to všechno, co známe z těch tyčí, a na to potřebuji prostě tyč. A tyč musí mít konečnou velikost. Čili tohle sto musí nutně být menší než nekonečno. Takže výsledek je ten, že ne každá posloupnost bude dobrá posloupnost. Jenom některé posloupnosti budou ty vyvolené, které můžou zůstat v tom prostoru a s kterými můžu pracovat dál. A ty vyvolené posloupnosti jsou takové, pro který platí tato relace. Že jsou sčítatelné s kvadrátem. Čili já nebudu brát do mého prostoru malé L2 všechny posloupnosti, ale jenom takový, u kterých umím definovat velikost. Jenom ty posloupnosti, které jde sečíst s kvadrátem. Takže prostor L2 bude definován tak, že to je prostor posloupností FK od K rovná se 1 do nekonečna, které splňují dvě vlastnosti. První vlastnost je, že každý prvek té posloupnosti je komplexní číslo. A druhá vlastnost je, že suma absolutní hodnoty FK na druhou od K rovná se 1 do nekonečna je menší než nekonečno. Čili to je definice prostoru malý L2. Vyberu jen takové posloupnosti, tohle to není nic než skalární součin prvku se sebou samým. Či skalární součin prvku se sebou samým musí být menší než nekonečno. Prosím, obecně skalární součin je nyní komplexní číslo, ale skalární součin prvku se sebou samým, to je F1 s hvězdičkou F1 plus F2 s hvězdičkou F2, to je reálný číslo. Čili prvek se sebou samým mi dá reálný číslo. Prvek s nějakým jiným mi dá obecně komplexní číslo. Jsem na komplexních prostorech. Takže to je možná dobrá poznámka ještě. F z G je komplexní číslo nyní už, ale F z F je reálný číslo a dokonce větší nebo rovno nule. Protože tam máte vždycky F1 s hvězdičkou F1 plus F2 s hvězdičkou F2, to jsou velikosti těch jednotlivých členů. Čili nemůže to být záporný. Takže krásně jsme to rozšířili dál. A ten prostor malé L2 je tedy prostor posloupností, které jsou komplexní a které jsou sčítatelné s kvadrátem. No a na takových prostorech vybudoval Werner Heisenberg svoji kvantovou teorii. Či ta kvantová teorie Wernera Heisenberga je na tomhle tom prostoru malé L2. A označení toho prostoru, tady tohleto číslíčko 2, to je tohleto číslíčko, že jsou sčítatelný s kvadrátem. To nám připomíná, pozor, jsou sčítatelný s kvadrátem. Vy jste už měli Fourierovy řady? Neměli. Nevadí. Tam je něco podobného, až je budete mít, tak to je rozvoj funkcí a u těch funkcí musí platit, že jsou integrovatelný s kvadrátem, jinak to nejde vůbec aplikovat. A to je přesně tato podmínka jenom na něčem jiným, než na prostoru posloupností. Prosím, je nesmírně důležité si v tuhletu chvíli uvědomit, že ne všechny posloupnosti jsou dost dobrý pro mě. Jo? Chci jenom hezký posloupnosti. Takový posloupnosti, které jsou sčítatelné s kvadrátem, u kterých můžu definovat velikost té šipky, velikost toho vektoru, velikost té posloupnosti. Jinak se s tím nedá pracovat. Čili většinu posloupností odmítnu jako nevyhovující. Pro své výpočty si vyberu jenom ty posloupnosti, které jsou krásné, které můžu sčítat s kvadrátem a které mi zaručí, že jejich velikost je konečná. Tak pojďme naše úvahy ještě rozšířit dál. Tak co byste vás napadlo, jak to ještě můžeme zlepšit? Tak z trojic jsme přišli k enticím, pak jsme udělali komplexní, z entic jsme přišli k nekonečným ticím, tak už víc než nekonečno asi neudělám, že jo? Takže to máme nějaký F1, F2, F3, FN. A tak dál. Jak bych to mohl ještě rozšířit? Co bych tam mohl ještě přidat?
Jsou jich tam třeba ještě F1,5, F1,7, FP. To by šlo, ne? To by bylo dobrý rozšíření. Či co kdybych to udělal takhle, že bych si bral prvky FX, X je R, že bych ten index udělal reálnej. To je další možný rozšíření, ne? Uděláme reální indexy. No, že historicky nám matematikové trošičku tady zamávali kartama, protože historicky je zvykem, když máte nějaký objekt, tak část indexů píšete takhle dolů. To jsou ty indexy, které jsou počítatelné, které jsou zobrazitelné na přirozené čísla, kde můžete napsat první, druhý, třetí, čtvrtý a tak dál. A část indexů píší matematikové takhle do závorky. X, Y, Z, to jsou ty spojitý, které spočítat nejdou, které nejdou zobrazit na přirozené čísla. Takže vlastně tohle to není nic jiného, než obyčejná funkce. Jo, to je entice, kde ten index je spojitý, ale historicky ho píšeme do závorky. Takže zavedeme si prostory velké L2, kde ten prvek bude fx, posloupnost, která má spojitý index, ale ten index bývá historicky zvykem psát do závorky. A je to komplexní funkce reálné proměnné. F je komplexní a x je reálný, to je ten bývalý index. Takže to jsou prostory velké L2, pojďme zkusit zase zobecnit všechny ty naše vlastnosti na tyto objekty. Jdeme na to. Tak, co my jsme předtím měli? Součet dvou vektorů. Když nebudete vědět, kudy kam, s představivostí, tak se vždycky vraťte k těm tyčím. Představte si dvě tyče, stejně nic jiného neumíme, že jo? Tak tady to nebude nic jiného než fx plus gx, obyčejný součet dvou funkcí. Pak jsme natahovali ty objekty. Alfa krát f. No tak to bude natažení funkce. Připomínám ale teďko, že x je reálný, to byl ten index. F je komplexní, to byla ta komplexní entice nebo komplexní posloupnost. A to natahování už jsme taky připustili komplexní. Ještě bych to mohl zobecnit, že by ten index byl komplexní taky, že jo? Ale to se už nedělá, tak tím vás trápit nebudu. A teď jde o ten skalární součin. Tak to je klíčový oříšek všeho našeho snažení. Tak když to byly posloupnosti, tak to bylo první z první, plus druhá se druhou, plus třetí se třetí, jeden argument komplexně združený. Teďko ten index bude spojitý. A teď mám sečíst přes všechny spojitý indexy. Co to bude? Integrál. To je v té notaci indexů a my už víme, že spojité indexy je historicky zvykem psát takhle do závorky. Od méně nekonečna do plus nekonečna, to x je reálný index. Ten vyběží od minus nekonečna do plus nekonečna ten index. Či to je náš nový skalární součin, krásný skalární součin. Jo? Je to pořád první s prvním, druhý se druhý, třetí se třetím, jenom je to trošičku zobecněný. Takže takhle vypadá skalární součin na funkcích. Ten nám umožní pak říct úhel mezi dvěma funkcema třeba. A jestli si vzpomenete, na trojicích jsme v nějaký bázi to rozvinuli, že jsme napsali souřadnice, tak teď budete schopni na funkcích to rozvinout, napsat souřadnice. Úplně to samé. A to jsou třeba ty Fourierovy řady, Hankelovy řady, Besselovy řady, ty všechny řady, to jsou vlastně takovéto rozvoje. No tak máme zobecněný skalární součin
A teď to klíčový, jak je veliký sinus, jak je veliká exponenciál, jak je veliká funkce f. No tak to bude odmocněna velikost skalárního součinu prvku sama se sebou. Chci dodržet všechno, co jsem měl předtím. Stejně nic jiného neumíme, že jo? Takže musíme použít to, z čeho jsme vycházeli. No jo, tak to by byl odmocněna z integrálu od méně nekonečná do plus nekonečná f s hvězdičkou x fx dx. Což je odmocněna z integrálu od méně nekonečná do plus nekonečná. A tady, když je komplexní číslo sdružený krát původní, no tak to je velikost toho komplexního čísla na druhou. Čili já vlastně sčítám absolutní hodnotu té funkce na druhou. Připomínám, velikost z na druhou jste psali z hvězdičkou z, tohle to určitě mi odsouhlasíte. No tak když mám komplexní funkci, tak velikost funkce na druhou je f s hvězdičkou f, to je to též jenom v jiných písmenkách. Jo. Já stojím před stejným krokem. Abych mohl zavádět úhly mezi objekty, abych si s těmi objekty mohl hrát jako s tyčema, tak potřebuji konečné velikosti. Ne všechny funkce podle mě budou dost dobrý. Jenom některé funkce budou ty vyvolené, se kterými budu pracovat a se kterými si budu dál hrát. A budou to ty funkce, které mají konečnou velikost. Či tenhle ten integrál musí být menší než nekonečno. To jsou ty objekty, se kterými jsem schopen pracovat, se kterými jsem schopen si dál hrát, pro které jsem schopen zavést úhel mezi objekty, velikost objektu a tak dál. Takže prostor velké L2 ve finále bude definován jako prostor funkcí, kde argument je reálný, sama funkce je komplexní, ale nevezmu do toho prostoru všechny funkce. Vyberu si jen ty funkce, pro které integrál absolutní hodnota fx na druhou dx od méně nekonečna do plus nekonečna je konečný. Či to je definice prostoru velké L2. Je to prostor funkcí integrovatelných s kvadrátem. To je ta dvojka tady, ta mi připomíná, bacha na to. Ty funkce musí být integrovatelný s kvadrátem. Já teď odběhnu dopředu. My za chviličku budeme mít nějakou Schrödingerovu rovnici. Ta Schrödingerova rovnice má vždycky řešení. Ale ne všechny řešení jsou pro mě dost dobrý. Já potřebuji takové řešení, abych si s tím mohl hrát jako s těma tyčema. Já z těch řešení budu vybírat jenom řešení integrovatelný s kvadrátem. Žádný jiný mi nezajímá. Jo, protože musím mít prostory, se kterých se mi se dá pracovat, ve kterých se dají dělat rozvoje, ve kterých se dá dělat nějaká rozumná matematika. Nepotřebuju funkce, které jsou extravagantní, které mi ulítnou do nekonečna. Co s tím? Taková příroda není. Tam žádný nekonečna nejsou. K popisu přírody potřebuji mít slušně vychované funkce integrovatelný s kvadrátem. Či stejně jako u těch posloupností. Ne všechny posloupnosti jsou pro mě dost dobrý. Jen ty, které jsou sčítatelné s kvadrátem. Ty budeme dál brát na milost. A s funkcí ne všechny funkce jsou pro mě dost dobrý. Jen ty funkce, které jsou integrovatelné s kvadrátem, budu vybírat. S těmi se dá rozumně pracovat. No a až jednou v té matematice budete mít Fourierovy řady. Tak tam na to, aby funkce šla rozvinout do kosínů a sínů, jsou nějaké předpoklady, ty jsou celkem tři. A jeden z těch předpokladů je, že ta funkce je integrovatelná s kvadrátem. To je přesně tohle. Pokud ta funkce nemá definovanou velikost, tak ji nemůžete rozvíjet. To prostě nejde. Jo, čili to je základní předpoklad pro teorii Fourierových řad, že musíte mít funkci integrovatelnou s kvadrátem a pak jste schopni dělat frekvenční analýzu a rozvinout ji do sínů a kosínů. Jinak to prostě nejde. Či tahle ta podmínka, s tou se budete za vašich studií setkávat znova a znova a znova, že rozumná funkce musí mít skalární součin, musí mít velikost, musí být integrovatelná s kvadrátem. Všechno ostatní jsou paskvily, který se jí vyhneme obloukem.
No a protože my chceme budovat kvantovou teorii, tak dopředu vám řeknu, že Werner Heisenberg vybudoval kvantovou teorii na prostorech malý L2, aniž by to věděl, a Erwin Schrödinger vybudoval kvantovou teorii na prostoru velké L2, aniž by to věděl, na prostoru funkcí. My už jsme si říkali, Schrödinger používal funkce derivace, to je ten prostor velké L2. Takže ty dvě kvantové teorie se liší pouze použitím prostoru, se kterými ti dva pánové pracovali. Heisenberg pracoval s prostorem malé L2, Schrödinger s prostorem velký L2. Proto jsme si to zaváděli takto podrobně. Než se vrhneme na další věci, tak bych jenom nějaké operace na prostorech tady napsal. Operace na prostorech se skalárním součinem. A než se na to vrhnem, tak ještě tři takové jazykové hříčky, co je co. Takže lineární vektorový prostor to byste měli mít za sebou. To je takový prostor, že pro prvek F, který je z lineárního vektorového prostoru, máme definováno F a G jsou z toho prostoru. Máme definován součet dvou prvků a natažení. Alfa krát F. To jsme konec konců dělali i my tady v prvním semestru, že jsme si zaváděli vektory, polohový vektor a tak dále. Učili jsme se je skládat, sečíst, natáhnout. Či to je lineární vektorový prostor. Má to nějaké vlastnosti, které definují ten vektorový prostor. Máte je zapsány ve skriptech, jak z fyziky F1, tak určitě ve vašich matematikách tam máte, jaké vlastnosti tyhle ty operace mají. Další pojem je unitární prostor. Ten budeme označovat U. Tak tam jsou ty operace 3. Součet dvou prvků, natažení prvku a skalární součin. To je to, co jsme teď tady budovali. Jo. Či unitární prostory jsou prostory se skalárním součinem. U unitárních prostorů jsem schopen říci, co je velikost prvku. Když znám skalární součin, velikost prvku je od moci na jeho ze sebou samým. Jsem schopen říci, co je to úhel mezi dvěma prvky, ten je definován skalárním součinem. Či to jsou unitární prostory, ty jsou obohacený o skalární součin. A kvantová teorie pracuje s Hilbertovými prostory. Či to je poslední pojem. Hilbertův prostor. Píše se H. A nadiktuji vám nejprve definici, že je to úplný unitární prostor. Úplný unitární prostor. A nevím, jestli jste v matematice měli, co je to úplnost nebo ne. Měli jste úplnost množiny? Když tak to napíšu, nakreslím. Úplný unitární prostor. Vemte si, že máte nějakou posloupnost prvků. A ta posloupnost vám někam konverguje. To můžete poznat podle různých kritérií konvergence. Tady budete mít první prvek, druhý prvek, tady bude už stý prvek. Jestli jste v unitárním prostoru, znáte velikost, znáte vzdálenost a tak dál, můžete zjistit, že vzdálenost té posloupnosti se zmenšuje a že to k něčemu konverguje ten prvek. To se může stát. Představte si, že máte takhle kružnici. První prvek bude její střed. Druhý prvek bude v půlce mezi středem a okrajem. Třetí prvek bude ve čtvrtině. Vždycky to rozpůlím. Jo? To je krásná posloupnost, ne? Je to posloupnost prvků FK. Ten první prvek je uprostřed. Druhý si vyberu náhodně někde v polovině vzdálenosti mezi středem a okrajem. Třetí bude
v půlce. Rozumíte, jak konstruuju tu posloupnost? Vždycky rozpůlím tu vzdálenost mezi posledním prvkem a okrajem. No a teď všichni intuitivně cítíte, že to konverguje. Máme tady nějakou barvu. Barvičky nemáme. No to nevadí, jak si to představíte barevně. K tomuhle tomu prvku to konverguje. Jo? Ta posloupnost FK mě v nějakém smyslu konverguje k výsledku, který označíme F. Tak pocuť asi vás to nepřekvapí, je to všechno v pořádku. A teď si vezměte situaci za prvé, že za tu množinu budu brát x na druhou plus y na druhou je menší nebo rovno r na druhou. Takže je to takovýhle kruh. Tohle je ten můj první prvek, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. A tohle je jejich limita. Všechno je v pořádku. Za druhý si vezmu x na druhou plus y na druhou je ostře menší než r na druhou, takže budu mít kruh bez hranice. Ta hranice tam nepatří. Jo? A to je průšvih. Že jo? První prvek je tady, druhé je tady, třetí tady, čtvrtý tady. A ta limita není z toho prostoru. Oni vám někam konvergují a vyběhnou ven z toho prostoru. Takže výsledek té limity je mimo ten prostor, nepatří do něj. A to je přece strašně ošklivý, s tím se taky nedá pracovat. Jo? Tak to potřebujeme vyloučit, takovýhle věci v našich dalších snahách. A to je ta úplnost. Jo? Tady Hilbertův prostor je úplný unitární prostor. Úplnost znamená, že každá konvergentní posloupnost má limitu, která je v tom prostoru, neuteče mi ven. Či budeme se zabývat pouze těmito případy, tohle to vylučujeme. Či úplnost znamená, že každá konvergentní posloupnost konverguje k prvku daného prostoru. Úplnost je, že každá konvergentní posloupnost konverguje k prvku daného prostoru. Nemůže mi utíct ven někam. Tak, jak se to stalo tady v tom případě. Čili Hilbertův prostor je úplný unitární prostor. Takže co to je? Je to prostor, kde umím natahovat, skládat, udělat skalární součin a mám jistotu, nedej bože, kdybych dělal posloupnost, která někam konverguje, že mi neuteče z toho prostoru ven, protože to bych nevěděl, co s tím. Či proto Hilbertův prostor, který je úplný a ty posloupnosti mi neutečou z toho prostoru pryč. A teď si představme nějaký operace, začnu zase na těch trojicích třeba, nebo jenom na dvojici R2. Budu mít takovýhle nějaký prvek 1, 4. To bude prvek F. A já ho chci změnit. Tak já na něj zapůsobím nějakou maticí, že jo? Maticový násobení už jste asi měli, ne? Měli. Takže první řádek na sloupek to mi dá jedničku, druhý řádek na sloupek mi dá 2 plus 4, 6. Tak to není nic jiného než násobení maticí, ale ve skutečnosti je to zobrazení, který mi prvku F pomocí matice A přiřadilo jiný prvek G. Že matice mi takhle dokážou krásně změnit jeden prvek na druhý. Či taková matice, to je vlastně zobrazení z H do H, nebo je to zobrazení, který mi prvku F přiřadí prvek G pomocí té matice. No a nebo to zapíšu úplně nejčistějc,
že prvek G je výsledkem působení matice na prvek F. Prvek G je výsledkem působení matice na prvek F. Tak já jsem si rozvázal kaničku. Takže změnit jeden prvek na druhý je velmi jednoduchá záležitost na enticích, zapůsobíme na to maticí. Tak jak by to vypadalo na komplexních enticích? No, žádný velký rozdíl. Nový prvek bude G1 až Gn. Matice bude A11 až A1n. An1 až Ann. Zapůsobí na prvek F1 až Fn, což je obludný takhle psát, ale můžeme klidně napsat. Gk je suma AKL FL od L rovná se 1 do N. To jste určitě v matematice měli, to je to pravidlo vlastně řádek na sloupek, takhle zapsané pomocí indexu. Tak to celkem je asi jasný. Když jsme na komplexních enticích, tak je všechno komplexní. Funkce FG jsou komplexní, A je komplexní, čili AKL, FK, GL, GK. To je všechno komplexní čísla. Čili není důvodu tam něco vybrat a říct, to bude reálný za trest, že jo, ne, všechno je komplexní. Není důvodu. No a jak byste takovýhle zobrazení udělali na posloupnostech? To jsou ty prostory malý L2. Tak to bude pořád stejný, akorát ty matice už nebudou n krát n, ale budou nekonečný ty matice, ne? Vadí nám nekonečná matice? Já myslím, že nevadí. Že na prostoru L2 nový prvek GK bude suma od L rovná se 1 do nekonečna AKL FL K i L běhá od 1 do nekonečna. Je to pořád to samé, je to pořád maticový násobení, akorát to matice je nekonečno na nekonečno. Či výsledkem je zase řada nějaká. No a jak by to vypadalo na prostoru velký L2, takovýhle zobrazení? Tak K a L budou teď spojitý indexy, že jo? Či místo K budu psát třeba X, Gx se bude rovnat, místo sumy bude muset být integrál přes ten druhý index, to je index y. Jo, káčko měním na x, lko měním na y, ty indexy budou teď spojitý. Ta matice bude mít dva spojitý indexy, no tak je zapíšeme dovnitř. A x, y. F bude mít index l, ten přijde na y, bude spojitý. Čímu to vypadá pořád stejně, jenom je tam integrál místo sumy. Měli jste, prosím vás, už třeba Laplaceovu transformaci? Neměli ještě. Integrální transformace jste neměli. Tak to nevadí. Tomuto zobrazení se říká konvoluce. Ta matice, to je konvoluční jádro. Není to nic jiného, než pořád maticový násobení, akorát ty indexy jsou spojitý, tak se přes ně integruje. No a až budete mít vhodný konvoluční jádro,
tak pro speciální jádro je to Fourierova transformace, pro jiný jádro je to Laplaceova transformace. Až budete probírat tyhle ty integrální transformace v matematice, tak to vlastně není nic jiného než maticový násobení. A protože fyzikové i matematici jsou líní, tak se to všechno zkracuje, ty zápisy. Takže tenhle ten zápis se zkracuje tečkou G rovná se A tečka F, což je vlastně rozšíření skalárního součinu, že jo. Ten skalární součin tady pořád je, sčítej přes nejbližší indexy. Tady bude probíhat 1, 1, plus 2, 2, plus 3, 3, plus 4, 4, plus 5, 5. Jo, přes ten nejbližší index se sčítá. To jsme znali ze skalárního součinu, jenom je tady na jednou index navíc. Na u té konvoluce, tam se píše hvězdička. Čiže takhle uvidíte hvězdičku, tak to je totéž, co skalární součin, nebo totéž, co maticový násobení, ale je to spojitý, je tam integrace. Takže u konvoluce se to značí hvězdičkou. Tak to je taková úplně nejzákladnější matematická průprava. Teď pojďme zpět ke kvantové teorii. Jak jsme na tom časově dobře? Tak, kvantová teorie má používat nekomutující objekty. Ty nekomutující objekty my v tuto chvíli už máme. To jsou ta zobrazení. Jestliže já budu prvek F nějakým způsobem zobrazovat na prvek G, tak tomu jste doposavat říkali zobrazení. Můžeme napsat, že prvku F přiřadíme pomocí nějakého zobrazení prvek G. Ukazovali jsme, že to zobrazení může být matice třeba. Taky můžu napsat, že F je A na G. Může to být matice. Pak bych to zdvojil, ty čáry. Ale nemusí to být matice. Může to být třeba derivace, to je taky dobrý zobrazení. Derivace funkce mi vyrobí jinou funkci. Čili obecně je to nějaká operace, která mi ten prvek změní na jiný. A budeme to značit střížkama. Čili střížka v tom zápise znamená operaci, která mi změní ten prvek na nějaký jiný. To je to, čemu jste doposud říkali zobrazení. Jo? Je to zobrazení, které prvku přiřadí jiný prvek, tak to zobrazení teď chápeme jako operaci, která prvku přiřadí něco jiného. Či operace může být D se střížkou naznačená derivace. D se střížkou na sinus x rovná se D podle dx z funkce sinus x, což je funkce cosinus x, což je jiný prvek toho mého Hilbertova prostoru. Čili prvku sinus x jsem přiřadil pomocí zobrazení D jiný prvek cosinus x. Já to říkám takhle podrobně v různých zápisech, abyste se tím nevylekali. Je to pořád jedno a to samé. To, co notoricky znáte od prvních vstupů na vysokou školu, je to obyčejná derivace, jenom zapsaná trošičku extravagantně, aby to vypadalo vědecky. A je to pořád to samé. Vezmu kosínus, zderivuji, dostanu z toho sinus. Jo, jenom je to elegantně zapsaný. Ono to má svůj smysl. Ta střížka mi totiž říká, že to může být jakákoliv operace. Může to být maticová operace. Matice mi změní prvek. Může to být konvoluce. Konvoluce mi změní prvek. Může to být derivace. Ta mi změní prvek. Může to být násobení souřadnicí. To mi změní prvek. Může to být cokoliv. Jo? Čiže takhle obecně, tam, když tam bude střížka, znamená to, že to je operace, která mi nějak mění prvky. Čili A se střížkou je operátor. A se střížkou na F je nějaký jiný prvek G se střížkou.
ten svět operátorů je nekomutující svět. Viděli jste to už na několika příkladech, jednak v matematice, když jste násobili matice, tam záleží na pořadí, a jednak minulou přednášku jsme si ukazovali operaci derivování, operaci násobení souřadnicí, zkusili jsme otočit pořadí a dostali jsme něco jiného. Čili ani na tom derivování to nekomutuje. Čili tohle je to, co nás bude v základech kvantové teorie zajímat, to jsou ty operátory, protože víme, že teda nekomutují a chceme budovat nějakým způsobem nekomutující svět. No a celý ten nápad kvantové teorie je, že teda místo dynamických proměnných budeme používat operátory nějakým vytříbeným způsobem. Takže místo polohy budeme používat operátor polohy. Místo y se střížkou, místo z se střížkou, místo energie, e se střížkou, místo hybnosti, px se střížkou, co jsme ještě měli za veličiny, potenciální energie, v se střížkou, kinetická energie, t se střížkou, moment hybnosti, L, nebo jak jsme ho značili, Bčkem jsme ho značili, že jo? B se střížkou a tak dál. Tady jsem napsal trojici operátorů naraz, že jo? Čili Bx je přiřazen operátor Bx se střížkou, By se střížkou a tak dál. Čili ten první nápad, jak budovat nekomutující svět kvantové teorie, je přiřadit všem dynamickým proměnným nějaký operátory v nějakém Hilbertově prostoru. Čili místo polohy hybnosti budeme hovořit o operátoru polohy, operátoru hybnosti. Místo rychlosti o operátoru rychlosti. Místo energie o operátoru energie. Všechno to budou takováto zobrazení, která nekomutují a která mě matematicky popíšou ten podivný svět malých rozměrů, kterému vnitřně nerozumím, protože na to nemám receptory, ale dokážu to matematicky popsat. Experimentálně jsme zjistili, že svět na malých rozměrech nekomutuje, no tak prostě naše objekty musíme přiřadit nekomutující objekty. Elektrický pole, přiřadím něco, co nekomutuje, nějaký operátor elektrického pole, no, potenciál phi A. Přiřadíme phi se střížkou, A se střížkou a tak dále. Takže to je první vlastně nápad té nové kvantové teorie, že bude vystupovat místo s těmi běžnými slovíčky energie, hybnost, poloha, rychlost pomocí operátorů. Operátor energie, polohy, hybnosti. Takže ty jsou nekomutující a to je jediný způsob, jak dokážeme vygenerovat nějaký nekomutující svět. Pak samozřejmě teda musíme vymyslet, jak ty operátory tvořit, protože to není úplně jednoduchá záležitost a musí nás nějak napadnout, jak ty operátory generovat. A až budeme vědět, jak ty operátory vytvořit, tak v přírodě žádný operátory nejsou. Tak musíme zpátky z těch operátorů dostat něco, co naměří ten měřák. Jo, měřící přístroj, který měřím energii ve vodíkovém atomu, tak musím nějak dostat odsud pak dál to, co jsem schopen naměřit. Čili ta tvorba kvantové teorie je dvoufázová. V jedné fázi nahradím všechno, co jsme doposud měli, nekomutujícími objekty operátory a v další fázi se musím dozvědět, jak z těch operátorů vyrazit něco, co jsem schopen v té přírodě změřit. A tady nám pomůže jedna věc, kterou nevím, jestli jste doposavat dělali, a to je problém vlastních čísel a vlastních vektorů. Dělali jste to už, charakteristická čísla, takže asi víte, možná na maticích jste to dělali, ale je to jedno, jestliže takový operátor AF mě zobrazí ten prvek na G, tak to je obecné zobrazení. Občas se ale stane, ne vždy, že vymyslím si takový prvek, že ten operátor na něj bude působit tak, že ho jenom natáhne. Je to velmi výjimečný, ale může se stát,
že ten operátor zapůsobí na prvek F a jenom mě ho natáhne. Speciální prvek, který je jen natažen. Jen v uvozovkách natažen. Tak takovému prvku se říká vlastní vektor nebo charakteristický vektor a takovému číslu se říká vlastní číslo. Charakteristický číslo, vlastní nebo charakteristický číslo. Je to strašně důležitý jak pro matematiku samotnou, která přes vlastní čísla a vlastní vektory konstruuje řešení diferenciálních rovnic, když jsou to soustavy diferenciálních rovnic. To jste možná dělali. A pro fyziku je to taky důležitý. My jsme si zaváděli třeba moment setrvačnosti v prvním semestru. Já jsem vám zatajil programově, že ve skutečnosti je to tenzor setrvačnosti, že je to celá tabulka čísel, protože když to bude nějaký nepravidelný šuter, tak to bude složitá tabulka čísel. Podobně jsme si zavedli permitivitu, permeabilitu a taky jsem vám asi zatajil, nebo jsem se zmínil okrajově, že to může být celá tabulka čísel. Nemusí mi platit, že D je epsilon E. To D může mít jiný směr než E a bude platit, že D se rovná D1, D2, D3 rovná se epsilon 1, 1, epsilon 1, 2, epsilon 1, 3, 3, 1 až 3, 3. Na E1, E2, E3. A tomu se říká tenzor permitivity. Může to být celá tabulka a změní mi směr toho elektrického vektoru na jiný směr vektoru elektrické indukce. A takovéto věci, že se mění ty směry, se dějí samozřejmě v krystalech, že jo? Protože když v krystalu přiložíte elektrický pole, tak reakce toho materiálu je v těch krystalových rovinách a ta indukce bude mít jiný směr. A třeba jsme se tady povídali o dvojlomu a takovýchto věcech, tak tam právě je nulový tenzor permitivity, celá tato tabulka čísel a vy tuhle tu tabulku teď můžete vzít a standardní matematickou procedurou to epsilon vzít jako matici, či dáme tomu dvě šipky, že to je celá matice a budete hledat na nějaký vektor xi1, teď jsem chtěl napsat až xin, ale tady jsme ve třech dimenzích, až xi3 rovná se lambda na xi1, xi2, xi3. Jo, čili hledáte ty speciální směry, kde ta matice jenom natahuje. Je to pořád úloha na vlastní čísla. Kdyby to byla permeabilita, bude to být stejně. Hledám takový speciální směr, ve kterých ta tabulka jenom natahuje ty vektory. Když by to byl tenzor setrvačnosti, zase můžu hledat takovouhle úlohu, speciální směr, kde jenom natahuje. Ty směry jsou strašně důležitý v přírodě, co takový ty čistý směry. Pokud si vzpomínáte na anizotropní krystaly, říkal jsem, jsou tam optická osa. To je ta osa, ve kterých mě... Tam jsou dvě vlnoplochy. Jedno od mimořádného indexu, druhého od řádného indexu. Tohle je optická osa, kde mi splynou obě ty vlnoplochy. A ta optická osa je přesně vlastním směrem. Čili vy, když budete hledat ty vlastní směry, tak najdete takový ty čistý směry. Druhý vlastní směr je tenhle ten. Když budete mít tenzor setrvačnosti a budete hledat vlastní směry, tak to jsou ty směry, když budu nějaký takovýhle hnusný rozsochatý šutr, začnu s ním rotovat, tak to bude házet vždycky. Když najdete z toho tenzoru permitivity ty vlastní směry a uchytíte to ve vlastním směru, tak ta rotace bude čistá, bez házení. Jo. Jsou to vždycky ty speciální směry, které jsou k něčemu dobrý, něčím výjimečný. Takže u takovýhle matice můžeme hledat vlastní směry. A on to totiž není jenom jeden vektor. Když ten vektor vynásobíte třema, pojďme si to zkusit, zjistíme, že A na F rovná se lambda F, pak ale A na 3F rovná se lambda na 3F taky. Tu trojku takhle vytáhnu ven a zkrátím, ty operátory považuji za lineární.
Čili jestliže najdu vlastní vektor f, tak každý jeho násobek bude taky vlastní vektor. Čili najetím vlastního vektoru jsem našel celý směr, ve kterém ta matice pouze natahuje. Jo? Není to nikdy jenom jeden vektor. Je to každý násobek toho vektoru je taky vlastní vektor. Čili když najdete vlastní vektor, našli jste správný směr. Když budu mít permitivitu epsilon kl, tak někde najdu správný směr, ve kterém permitivita je natahuje, a to je optická osa. Pak najdu jiný vlastní směr, a to je jiný význačný směr pro ten krystal. Ale vždycky ten vlastní vektor je celý směr. Nevíde vám nikdy jenom konkrétní vektor, ale jakýkoliv násobek je taky vlastní vektor. To je dobré si uvědomit, že ty vlastní vektory jsou celý směry. No a tady to vlastní číslo, to je hodně zajímavá věc. To někdy vychází reálný, někdy vychází imaginární, ale pokud si zavedu speciální operátory, který mají zvláštní vlastnost, že v obou částech skalárního součinu působí stejně, tomu se říká Hermitův operátor. Tak ten Hermitův operátor je definován tak, že v obou částech skalárního součinu působí stejně. Je šumafuk, jestli zapůsobíte vpravo nebo vlevo. Tak ten má hodně zvláštní vlastnosti. Vlastní čísla toho Hermitového operátoru jsou totiž pouze reální, což je fantastická věc, protože pro experimenty my potřebujeme reální čísla. Pojďme si to dokázat. Představme si, že teda máme, že f je vlastní vektor operátoru A. A se střížkou na F rovná se lambda F. Ano? A teďko budu s tím operátorem A působit napravo. F A F. No tak tady mi vypadne lambda. Lambda krát FF. To je, když jsem s tím operátorem působil napravo. Ale my víme, že jsme si vybrali takový speciální operátor, který taky může působit vlevo. Jo, když s ním budu působit vlevo. No tak tady mi taky z toho vypadne A na F je lambda F. Ale pozor, jsem v levý části skalárního součinu, ta je komplexně združená. Takže ven se mi dostane lambda s hvězdičkou. Proč? No, protože to působení v levý části je v té části, která je komplexně združená. Takže i to lambda bude komplexně združený. No a když si přečtete začátek a konec, nebo oba dva postupy, tak mi z toho plyne lambda rovná se lambda s hvězdičkou. Či pro Hermitovy operátory, který operují v levý i v pravý části skalárního součinu stejně, vlastní číslo vždycky musí být rovno komplexně združenému. No tak kdyby to vlastní číslo bylo A plus IB, tak se to bude rovnat A méně IB. Proč kroutíš hlavou? No lambda má být rovno lambda s hvězdičkou. Lambda je A plus IB, standardní komplexní číslo, reálná imaginární část. Lambda s hvězdičkou znamená, že má I zaměněný za minus I. To je komplexní združení. Probírali jste komplexní združení. Či tady je místo I minus I. Je to jasný, co jsem napsal? Tak ty A na obou stranách zruším.
Takže IB se rovná méně IB. Ano. I zkrátím. B se rovná méně B. 2B rovná se nule. B rovná se nule. Či tuhle tu relaci splňuje pouze komplexní číslo, který nemá imaginární část. Takže je reálný. Jo? Či tím jsme dokázali, že Hermitovy operátory mají pouze reálná vlastní čísla. Všechny Hermitovy operátory mají pouze reálná vlastní čísla. Podmínka lambda rovná se lambda s hvězdičkou znamená, že je to reálný číslo. Jakýkoliv komplexní číslo, který vám splňuje lambda, je rovno lambda s hvězdičkou, musí být nutně reálný. Nemá žádnou imaginární část. Pokud ty operátory jsou Hermitovy a působí stejně v levé i v pravé části skalárního součinu, no tak není důvodu dělat mezi tím rozdílu a můžeme zavést takzvaný dirakovský sendvič, kdy ten operátor takhle nacpeme do prostřed a ať si každý vybere, jestli chce působit vlevo nebo vpravo. Jo? Či tohle to je skalární součin, kde takhle tady volně pendluje operátor a ať si teda každý vybere, jestli s ním chce zapůsobit napravo nebo nalevo. To je na každýho libovůli. Je to jedno. No a ta struktura té kvantové teorie je tedy taková, že dynamické proměnné přiřadím operátor, operátoru přiřadím vlastní čísla a se střížkou na FK je AK FK. Tohle to jsou vlastní čísla. Tohle to jsou vlastní vektory, může jich být víc. A když ten operátor byl hermitovský, tak ta vlastní čísla jsou reálná. No a to je vlastně všechno z té základní konstrukce kvantové teorie. Nahrať proměnné, které jsme měli doposud v mechanice, v elektřině, všude, operátory, hermitovskými operátory. Vyřeš u těch operátorů problém vlastních čísel. Ta vlastní čísla, to jsou reální hodnoty, které naměříš na přístroji. To je korespondence s naším reálným světem. A dokonce, když se budete zabývat operátorovým počtem, tak někdy ta vlastní čísla jsou jenom některá. To je to kvantování energie třeba. Máte jenom některá vlastní čísla. Někdy ta vlastní čísla jsou spojitá, že jsou v celém intervalu. Někdy ta vlastní čísla v některém intervalu jsou, v jiném nejsou. To je pásové spektrum třeba u polovodičů. Čili tady přesně ty vlastnosti vlastních čísel operátorů korespondují s tím, co experimentátor měří. Někdy měří diskrétní hodnoty, že ta vlastní čísla jsou první, druhý, třetí. Někdy měří spojitý hodnoty a tak dále. Či celá ta konstrukce kvantové teorie, pojďme to teda shrnout, je ve skutečnosti velmi jednoduchá. Za prvé A, B, C přiřadíme A, B, C a tak dále. Či tohle to jsou standardní dynamické proměnné. Tohle to budou Hermitovy operátory. V druhém kroku vyřeším problémy vlastních čísel těch operátorů A se střížkou na FK. A já už použiju kvantovku, tam se píše psíka. Rovná se AK psíka operátor B na psíka je nějaký BK psíka operátor C na psíka
je CK na psíka. Ty funkce bývá zvykem označovat v kvantovce symbolem psí, nebo ty objekty Hilbertova prostoru. Toto jsou operátory, toto jsou vlastní čísla. Na poslední krok třetí naměřím jen AK, BK, CK. Takže toto je můj svět klasické mechaniky. Ten nahradím nekomutujícím světem kvantové teorie, operátory. Z těch operátorů vyrazím vlastní čísla a to je zpátky ten svět toho reálného experimentátora, ten naměří ta vlastní čísla. Čiže to je základní kvantovky. A pokud je ještě čas, tak vám napíšu konečně Schrödingerovu rovnici. Tu už teďko snadno pochopíte. My jsme si dělali Hamiltonovu funkci minule, nebo ne? Jo. Co byste tak řekli, že to je za ošklivou věc? Tak vezmu energii a budu chtít měřit energii. Energii přiřadím operátor energie, ale protože vím, že v přírodě je přirozené hovořit o poloze a hybnosti, ne o poloze a rychlosti, tak to celý přepíšu do polocha hybností, ten operátor energie. Takže to je první krok od světa mechaniky k nekomutujícímu světu kvantové teorie. No a druhý krok je, že budu hledat vlastní čísla toho operátoru energie. Či operátorem energie zapůsobím na nějakou tyč, na nějaký prvek a musím dostat násobek toho prvku. To je vlastní číslo. Ta vlastní čísla můžou být spojitá nebo diskrétní a to je to, co budu měřit na přístrojích. Či tohle je rovnice pro vlastní čísla operátoru energie. Toto je operátor energie na prvek, mi ho jenom natahuje. E krát ho natahuje. Či to je rovnice pro vlastní čísla operátoru energie. A to je u nás Schrödingerova rovnice. Či Schrödingerova rovnice není nic jiného, než rovnice pro vlastní čísla operátoru energie. Samozřejmě mě nezajímá jenom energie, zajímá mi moment hybnosti na tom systému, hybnost, rychlost, všechno mi zajímá. Jo, ale v těch počátcích kvantové teorie se nejvíce divili nad kvantováním energie, čili klíčová byla rovnice pro energii. A to je tato rovnice. Samozřejmě tu rovnici pak můžu napsat v prostoru malé L2, to psí budou nekoneční posloupnosti, nebo v prostoru velký L2, to psí budou nějaký funkce. A pak dostanete vlastně už konkrétní rovnici, která bude mít v sobě nějaký operace. Já to možná ještě udělám, v kolik máme končit? Ve čtvrt na devět dokonce, no tak to bohatě udělám. Výborně. Tak teď bych jenom ještě zopakoval to klíčové, že teda kvantová teorie popis mikrosvěta má tři kroky. První krok je zbavit se toho komutujícího světa, na který jste zvyklí. To uděláme tak, že místo polohy, rychlosti, hybnosti, energie budeme se bavit o operátorech, ty nekomutujou. To je ten první krok. A teďko za chviličku se naučíme, jak ten operátor vygenerovat. Druhý krok je, že u těch operátorů najdete vlastní čísla. Můžete i vlastní vektory. A třetí krok je ta vlastní čísla, který jste našli, to je to, co v přírodě mohu naměřit. Či až budu vodíkový atom nebo oscilátor harmonický, tak můžu naměřit pouze to, co je výsledkem této rovnice, ty vlastní hodnoty. Je trošičku jasný ten postup. Já chápu, že to je pro vás nesmírně obtížný psychicky, že jo? Protože doposud jste se učili klasickou mechaniku, klasickou elektrodynamiku, kde jste pořád měli elektrický pole, rychlost, polohu, tomu všemu jste rozuměli, že jo.
A najednou máme ten nekomutující svět, mikrosvět, který mu nerozumíme vůbec, nedokážeme si ho představit a ještě tam zavádím nějaký matematický operátory. A tak to prostě musí být, protože pokud chci popsat nekomutující svět, musím použít nekomutující matematiku a to je pro vás stejně nepředstavitelný jako ten svět sám. Či dostáváte se do psychických problémů, že se vám to hnusí, že jo. Ale ať se vám to hnusí sebe víc, tak výsledek je, že je to nejúspěšnější teorie, kterou lidstvo kdy vytvořilo vůbec spolu s obecnou relativitou. To jsou dvě naprosto špičkové úspěšné teorie. A tady pomocí tělesných operátorů dneska umíme řešit problémy elektřiny a magnetismu, problémy atomů, problémy molekul složité a dokážeme zjišťovat, jak se chovají a i jak vznikají různé molekulární vazby. To všechno má zárodek tady v těch nekomutujících procesech a v této matematice. Pojďme si teď naučit, jak ten nekomutující svět vyrobit co nejméně bolestně. Takže příklad, jenom v jedné dimenzi to udělám asi zatím, nebo ve třech, já nevím. A klidně ve třech rovnou. Už asi vydržíte všechno. Tak. Pokud si vzpomenete, tak my jsme měli takhle rovinou vlnu E na IK x méně omega T, snad si na to vzpomenete. To byla nějaká amplituda. To je rovinná vlna a zjišťovali jsme její vlastnosti. Ty vlastnosti byly fantastické, když jste rovinou vlnu, takže tohle to bude psí, A krát E na I KX méně omega T. V té naší nové notaci můžeme napsat, že to je prvek psí. Je to pořád to samé. To je prostor velký L2, prostor funkcí. Jo? To je prvek prostoru funkcí. No a to klíčové, když jsme derivovali psí podle T, vzpomínáte si, co spadlo dolů? Méně I omega. Dělali jsme to nebo ne? Dělali. Méně I omega na psí. Když jste derivovali podle X tu funkci psí, tak nám tam spadlo IKX na psí a tak dál, takže snad se na to vzpomínáte. A tady je krásná možnost, jak bez jakýchkoliv hlubších znalostí Hilbertových prostorů očůrat to, jak definovat operátory kvantové teorie. Když se na tuhle tu rovnost podíváte, omega KX, to vám komutuje, to je komutující svět. Tady jsou derivace, to nekomutuje. Či současně tady ta pravidla nám říkají nejpřirozenější cestu, jak z komutujícího světa, takhle prodejme ty šipky na obě strany, udělat nekomutující svět. Či současně ta pravidla Fourierovy transformace je nejjednodušší návod, jak vygenerovat ten nekomutující svět. Pojďme to zkusit. Takže napišme si nejprve ta pravidla všechna čtyři, jsme ve čtyřrozměrném světě, D podle T koresponduje s méně I omega. D podle X koresponduje IKX. D podle Y si koresponduje s IKY. Derivace podle Z si koresponduje s IKZ. To byla ta základní tabulka pravidel pro výpočet disperzní relace. Plus jsme si říkali, že objekty mikrosvěta buď to chápeme jako částice E, P, X, P, Y, P, Z, nebo jako vlnění omega K, X, K, Y, K, Z. V přirozené soustavě jednotek si je to rovno a v soustavě jednotek SI
Tady je převodní koeficient, kterým je Planckova konstanta. To se myslím říkal minule tohle. Takže ten převod je, že energie je H omega a hybnost je HK. Pojďme tuhle tu tabulku přenásobit Planckovou konstantou. Dostaneme jinou tabulku. HD podle T si koresponduje s méně I. A co je to H omega? To je energie částice. HD podle X si koresponduje s I HKX, to je PX. HD podle Y si koresponduje s I krát PY. HD podle Z si koresponduje s I krát PZ. Zbavme se těch Iček na pravý straně. Takže tady to vynásobím I, I krát méně I je 1. Tady to vynásobím méně I všechno. A mám poslední tabulku. IHD podle T koresponduje s energií. Méně IHD podle X koresponduje s hybností. Méně IHD podle Y koresponduje s PY. Méně IHD podle Z koresponduje s PZ. To je přirozený návod, jak vzít operátor energie. Jak vzít operátor hybnosti. Jo, čili takhle můžeme volit jednotlivý operátory. Samozřejmě jde to zapsat i se šipkama. Celá hybnost je méně IH gradient, že jo? Že mohl bych to spojit, že celý operátor hybnosti je méně IH gradient. Tady máte derivaci podle X, podle Y, podle Z. Čili dá se to takhle zjednodušit a zapsat současně. Pojďme teďko zkusit tu naši rovnici Schrödingerovu napsat pro nějaký jednoduchý mechanický příklady. Tak v mechanice energie je 1/2 mv na druhou plus potenciální energie v xyz, že jo. Pokud chci Hamiltonovu funkci, tak ty rychlosti nahradím hybnostma a bude tady px na druhou lomeno 2 m plus py na druhou lomeno 2 m plus pz na druhou lomeno 2 m plus potenciální energie. Dělali jsme tohleto nahradit to hybnostma? Jo, tady jenom dosadíte vx je px ku m podobně vy, podobně vz. Je to jasný? Umíte přejít odsud sem, prosím? Kdo umí? Přihlašte se mi. Jo, většina. Tak ty, kdo neumí, tak tady tohleto V na druhou je Vx na druhou plus Vy na druhou plus Vz na druhou. Za to Vx dosadíte Px ku M, za to Vy Py ku M, za to Vz Pz ku M a jste tady. Je to vidět už pro všechny. No a teď už je to jednoduchý. Px
budu nahrazovat méně IHD podle X. Tak jdeme na to. PX na druhou, tak lomeno dvěma M mi tam zůstane. Minus krát minus je plus. I krát I minus. H krát H. H na druhou. Jedna derivace a ještě jednou působí, to je druhá derivace. Kvadrát operátoru znamená, že dvakrát působí po sobě. Jo? Když máte kvadrát matice, působí vám jednou a pak po druhý. Když máte dvakrát za sebou operaci derivace, tak působí jednou, pak po druhý, je to druhá derivace. Takže to je první člen. Druhý člen, to je to samý, jenom s y, méně h na druhou lomeno dvěma m, d na druhou podle y na druhou. Třetí člen, to samý, méně h na druhou lomeno dvěma m, d na druhou podle z na druhou. A poslední potenciální energie, tak tady je jenom xyz, to necháme tak, jak to bylo. Tak tady tohle je klasická mechanika. Mechanika a tohle už je kvantová mechanika. Jak malý rozdíl je mezi klasickou mechanikou a kvantovou mechanikou. Klasická mechanika to jsou standardní veličiny, jak jste zvyklí. Kvantová mechanika to jsou operátory, nekomutující objekty. Jo, tohle je klasika, tohle je kvantovka. Pojďme si ten operátor ještě trochu zcivilizovat. Ve všech členech je méně h na druhou lomeno dvěma m. A když to takhle vytknu ven, tak mě tam zůstane d na druhou podle x na druhou plus d na druhou podle y na druhou plus d na druhou podle z na druhou plus potenciální energie. Co je to v té závorce? Laplaceův operátor. Takže my máme h se střížkou je méně h na druhou lomeno dvěma m Laplace plus potenciální energie. To je zapsaný operátorově. A teď musíme dělat ten problém vlastních čísel, či budeme řešit h se střížkou na psi je e psi. Tohle chceme řešit. Chceme vidět, jaký energie v přírodě naměříme. Takže jak to bude vypadat? Méně h na druhou lomeno dvěma m Laplace plus v na psi rovná se e psi. Toto je Schrödingerova rovnice pořád. Ale je napsaná ne už obecně, tohle je taky Schrödingerova, ne, tadyhle, to je taky Schrödingerova rovnice. Tohle je obecně a tady jsme ji napsali na kterým z těch prostorů? Velký L2. Či takhle vypadá Schrödingerova rovnice na prostorech velký L2, kde máme derivace, funkcí a takovýhle věci. A to je ta rovnice, na kterou přišel Erwin Schrödinger po čtvrtstoletí hledání. Akorát Erwin Schrödinger ji zapsal v tom velkém L2 samozřejmě, nevěděl tyhle ty obecné věci. A pokud máme ještě čas, tak vám teď řeknu, jak takový kvantový výpočet vypadá. A zkusíme si jeden takový testovní, ten už nedodělám, to je dlouhý, ale aspoň začneme. Takže první věc, vy když budete tohletu rovnici řešit, tak v čem se budou lišit ta řešení? Podle potenciální energie, že jo? Jiný řešení vám vyjde v tíhovém poli, jiný řešení pro harmonický oscilátor, to bude jiný Včko, jiný řešení vám přijde pro vodíkový atom, to bude mít jinou potenciální energii a tak dál. Či pořád je to ta samá rovnice a changeujete tam tu potenciální energii. Či pro různé potenciální energie budete dostávat různá řešení. Takže to je první poznámka, že řešení té Schrödingerovy rovnice se liší podle toho, jaký použiju potenciál. Společný tam je pořád ten Laplace, společná je pravá strana.
No já radši budu mlčet. A liší se to případ od případu tou potenciální energií. Jiná potenciální energie bude třeba v periodickém potenciálu nějakého polovodiče. Jo, tam pak budeme mít speciální ty vlastní čísla pásový. A další věc. Tohle to je diferenciální rovnice, parciální diferenciální rovnice. Ten Laplace to z toho dělá. V případě, že budu mít něco jednoduchý, jako harmonický oscilátor, který je jednorozměrný, no tak tam bude jenom derivace podle x druhá. No tak to bude obyčejná diferenciální rovnice. Ale obecně ve třech dimenzích je to parciálka. V jedné dimenzi obyčejná diferenciální rovnice. A vy jste asi měli větu o existenci a jednoznačnosti řešení, že každá takováhle jednoduchá parciálka nebo každá diferenciální rovnice vždycky nějaké řešení má. Takže by se vám mohlo zdát, že tedy proč to děláme, protože z této rovnice nám vyjde, že pro každou hodnotu E vždycky existuje nějaký psi a pro každý psi vždycky existuje nějaký E. Že zdálo by se, že nějaký kvantování nemůžu nikdy dosáhnout, že jo? Protože pro každou energii to má řešení. Jenže je tady to jenže. My pracujeme s prostorem velký L2. A prostor velký L2 to nejsou všechny funkce. To jsou jen ty vyvolený. To je jak v socialismu. Jo? Všichni jsou si rovny, ale někteří jsou lepší. A my jenom ty lepší vybereme. My vybereme jenom ty funkce, které jsou integrovatelné s kvadrátem, se kterými se dá pracovat. A to už je dramatický výběr. A takový funkce mi udělají to kvantování. Jenom některé Ečka budou mít k sobě psi, který je integrovatelný s kvadrátem. Či odsud se tam dostane to kvantování. Na prostoru velký L2. Když budete na maticích, na prostoru malý L2, tam takovýhle ksindly nemusíte dělat, tam vám normálně vyjde, budete hledat vlastní čísla, vyjdou vám diskrétní, úplně standardně automaticky. Jo. Tady musíte prostě udělat to, že to řešení musí být z prostoru velký L2. A každé řešení takovéto rovnice má ve skutečnosti 4 kroky. A já vám to ukážu pak na harmonickém oscilátoru, to už dneska nestihneme, ale teď jenom obecně, jaký ty kroky jsou. Sestavím tu rovnici, to je prostě základ, že jo, pro danou potenciální energii. Pak se udělá vhodná substituce ve vnitřní proměnný. Určitě jste si ukazovali, že substituce vám můžou pomoci řešit diferenciální rovnice. Takže první krok je substituce ve vnitřní proměnný. Druhý krok je substituce ve vnější proměnný, v tom psí. Či volíte substituce, abyste zjednodušili řešení té rovnice. To jsou první dva kroky toho řešení. Substituce ve vnitřní proměnný, v tom argumentu, substituce ve vnější proměnný. Pak je třetí krok, je vlastní řešení té rovnice. Jestli si myslíte, že nějakým trikem tuhle rovnici vyřešíte pro obecný potenciál, tak se vám to nepodaří. Matematici vás učí krásné diferenciální rovnice, to jsou učebnicový příklady, kde to řešení nějak uženete, najdete, ale příroda taková není, tam to řešení nenajdete. Už pro nejběžnější potenciální energie, jako je kvadratická, se vám to nepodaří. Takže musíte hledat to řešení formou rozvoje do nekonečné řady. Takže to je třetí krok, je hledat řešení jako nekonečnou řadu. No jo, ale ta nekonečná řada to je jakýkoliv řešení. A vy pak musíte z té nekoneční řady vybrat ty řešení integrovatelné s kvadrátem. To znamená, ta řada nemůže být nekonečná. Vy budete ořezávat po jednotlivých členech. A to je čtvrtý krok toho řešení a tím dostanete to kvantování. Čili obecně kvantový výpočet probíhá ve čtyřech krocích. Sestavíte si Schrödingerovu rovnici, uděláte vhodnou substituci ve vnitřní proměnné, vhodnou substituci ve vnější proměnné. Jako další krok najdete řešení formou nekonečné řady a pak z té nekonečné řady vyberete ta řešení, která jsou integrovatelná s kvadrátem. A tím jste dokončili výpočet a znáte vlastní čísla toho operátoru. Tak a budu to dělat pro harmonický oscilátor a protože ten výpočet je dost dlouhý, ale hodně poučný a myslím si, že když uvidíte jeden, takže potom zrekonstruujete podobně jiný ty výpočty, tak já bych to tady dotáhl tak, že si sestavíme tu Schrödingerovu rovnici. Pak to dneska ukončíme, příště budeme mít hotovou rovnici a začneme ji řešit. Jo. Takže pojďme sestavit rovnici pro harmonický oscilátor. Tak jaká byla energie harmonického oscilátoru? To byla 1/2 mv na druhou plus 1/2 kx na druhou. Snad si na to vzpomenete, dělali jsme to.
To je kinetická energie a potenciální energie. Tohle to vedlo na rovnici mx dvěma tečkama je méně kx, x dvěma tečkama plus k ku mx rovná se nula. A ve finále x bylo a krát kosinus omega t plus b krát sinus omega t. A to omega bylo odmocněna z k ku m. Takže tohle to bylo klasické řešení. Snad se vám vybavuje, že jsme to někdy počítali. A převod tedy mezi k a omega je, že omega je odmocněna z k ku m. Já už se ani nespomínám, jestli jsme to dělali v prvním semestru nebo ve druhém. V prvním, jo. Takže kdybych chtěl to k, tak je m omega na druhou. Čili tohle je všechno převod mezi k a omega. Někdo má radši k, někdo má radši omega. Z důvodu experimentu radši budu používat to omega, takže tu energii přepíšeme jako 1/2 mv na druhou plus 1/2 m omega na druhou x na druhou. To je prosím totéž. Jenom to k jsem napsal pomocí frekvence, protože většinou měříme v experimentech frekvenci, takže je to lepší napsat pomocí frekvence těch oscilací. No pak musím teda vyhnat tu rychlost. Takže V je P ku M. A to už je Hamiltonova funkce tedy. A tady končí klasická mechanika. Čili to je Hamiltonova funkce klasické mechaniky, kinetická energie plus potenciální energie. Z prvního semestru víte, potenciální energie je kvadratická v poloze. A taky z prvního semestru víte, že kinetická energie je kvadratická v rychlosti nebo kvadratická v hybnosti. Čili to nás nepřekvapí. A teď přejdeme k nekomutujícímu světu. Takže x nahradíme operátorem x se střížkou, který bude jenom násobení souřadnicí. Hybnost nahradíme operátorem P se střížkou, který bude méně IH gradient, ale stále z toho gradientu zůstane jedna jediná derivace D podle DX. Jsme v jedné dimenzi. Takže H se střížkou bude méně H na druhou lomeno 2 M, D na druhou podle DX na druhou, plus ta potenciální energie. Pojďte si to zkonfrontovat s tím třírozměrným zápisem. Méně H na druhou lomeno 2 M Laplace plus V, to je 3D Schrödingerova rovnice. Jo. Tak z Laplaceu tady osiřela jenom D na druhou podle DX na druhou. Jsme v jedné dimenzi, tak co by tam bylo jiného. Jo? Z potenciální energie se stala potenciální energie harmonických oscilací, kvadratická v poloze, a to je všechno. Takže napišme Schrödingerovu rovnici. H se střížkou na psí je E psí, čili méně H na druhou lomeno 2 M. Z Laplaceu bude D na druhou podle DX na druhou. Z potenciální energie půl m omega na druhou x na druhou se rovná e na psi. Jo, a tady to taky musí působit na psi. Tak zapůsobme to operací méně h na druhou lomeno 2 m d na druhou psi podle dx na druhou plus 1/2 m omega na druhou x na druhou psí méně e psí rovná se nule. Je to obyčejná diferenciální rovnice. Takže si řeknete, co je na tom za problém to vyřešit.
dokonce je lineární. To psi je tady dvakrát zderivovaný v první mocnině, tady je nederivovaný. Tohle je problém. Ta rovnice nemá konstantní koeficienty, jako jste všude doposud měli. Ta rovnice má koeficient, který je x na druhou. Takže to řešení nebude triviální a nebude tak jednoduché, jak jste byli zvyklí v matematice, jestli tam dosadili exponenciál a šli jste od toho. To tady udělat nemůžete. Jo? Ta rovnice je složitější, ty koeficienty nejsou konstantní, je tady x na druhou. A tuto rovnici budeme řešit. Bude nás zajímat, kolik je psí. To jsou vlastní vektory. A bude nás zajímat, kolik je e. To jsou vlastní čísla. To jsou hodnoty energie, které mohu v mikrosvětě naměřit na harmonickém oscilátoru. No a to nechci už dneska dělat, protože je to nadlouho, že my jsme si sestavili tuto diferenciální rovnici, příště se na ní vrhneme a opravdu ji vyřešíme, najdeme vlastní čísla a zjistíme, jak je energie v mikrosvětě kvantovaná u harmonických oscilací. Tak tady dneska končíme.